nám dorazili právě čerstvě umělci, dokonce i z vídeňské opery, aby vám předvedli svoje umění. Tady budou solisté Andrea Tinečeli a Sarah Biermann předvedou svoje úžasné vystoupení. Takže prosím, Tinečáky, pojďte na parket. Thank you.
určitě pro vás bylo inspirativní a že už vás ty nožky pod těma stoly zlobí a už si to chcou také vyzkoušet a vydat se na parket. Takže já bych předal slovo, nebo spíš tón, nebo melodii paní Chytilové a Sirinsu, aby vás zase pořádně rozpumpovali, tak jako vždycky, tak jako mi to umí. Jinak, jeli bychom teď takovou sérii asi tak 45 minut, pak do 9, pak bude zase kratičká přestávka, pak opět vstoupí solisté Moravskoslezského divadla. Takže do toho. No, dámy a pánové, já myslím, že začneme stylově, když jsme už na tom plesu v té